Ahoj děti, jsem zpět. Vítejte u mého pořadu se mnou se Sárinkou. Dneska si vyrobíme vánoční věnec. Budeme na to potřebovat nůžky, šroubovák, polystyrénový kruh, látku, jakou budete chtít, jako vám maminka najde, nebo dá, korálky a svíčky. Nejdřív si vezmeme nůžky a látku, jakou budete chtít. A nastříháte si ji na čtverečky. Takhle si ji přepůlíte. A takhle si to ustřihněte. Pak si vemte ten polystyrénový kruh, dejte to takhle, vemte si šroubovák a na kraji to tam připíchneme. Když to hodně zastrčíme, trošku si to vytáhneme. A pořád takhle dokola, dokud to nebude po celém, jak chcete. Zase takhle dokola, pořád dokola, dokud se nám to nebude líbit. Tak, teďko si vezmeme zelenou látku, když máme, nebo růžovou, bílou. A uděláme si zase čtverečky. Na adventu bude první neděle a zapálíte si první svíčku. Takovýmhle způsobem si nazdobíme celý věnec. Úplně po celém. Úplně, ale úplně po celém. I když budou mezérky, hlavně ne dole, protože tam to bude pověsen a neviděli bychom to stejně. Nastříháme si dopředu ty čtverce. Aby jsme pak mohli jenom napichovat. To už máme hotovo, vezmeme si šroubovák, nějaké, co tam máte. A pořádně to tam napíchneme, hlavně na až dolů. Tohle je krásná růžička. Takže si to napíchneme po celé. Dokud se nám to nebude líbit. Samozřejmě po celém. Někdo mi nedělal jenom jedno píchanec a pak by to měl hotový, to jako ne, jo. A nejvíc. Jestli nemáte doma zelenou, tak škoda. Ta zelená, tam
hodně vidí a ta růžová. Ale tu bílou, prosím vás, tam trošku moc nedávejte. Jenom když chcete, tak ji tam dejte i pod sem, ale je to lepší barevný. Aby to bylo krásné, ta zelená, tam je člověče krásné jako hrom. Hrom je přece ošklivý, ale to je krásný. Takže to pizzu, jak je to krásný. To krásný, když se budete soustředit, nejvíc, když se budete soustředit, podívejte se na mě. To je úplně nádherný. A ta zelená, tam je nádherná. Když vidíte, jak tady to mám božkový ve té zelený a tady pak tu zelenou, jo. Takže nejvíc tam dávejte tu zelenou, když ji máte. Ale jenom málo to tam píchněte, než tam udělat jenom takovou malou bodlinku, než to tam hodně, ale nebudete tam dělat takové malé bodlinky, ale ani takhle hodně zapíchávat, ale normálně to tam takhle zapícháváme. Kdo to neumí, poprosí rodiče. A to úplně po celém. Hlavně ne dole. Hlavně ne dole, ne, protože teď to tam nebude vidět. Hlavně, když to pověsíte. Když to hezky zapíchneme. To nejde málo, tak se vám stane taková velká kytka. Přece jenom hezký, ale nebude to ani vošklivý, ani hezký. To tak akorát hezký. Doufám, že se vám to ten výnes bude líbit, když bude hotový a na konci si ještě něco řekneme. Musíme i z okraju, komu to nepůjde, řekne rodičům. Když to bude po celém a bude se vám to líbit, tak už to máte hotový, ale já to nemám hotový. Dopícháme poslední čtverečky a dáme tam šíčky. Hlavně si to sami bez rodičů nezapalujte, nebo byste se spálili. Až to dopícháme, tak si to ozdobíme a bude to hotovo. Když to máme hotový, a teď dám poslední a mám to hotový. Takhle máme věnec hotový, můžete se na něj podívat.
teď si na ně dáme dubky. Vezmeme si lepidlo. Si korálky. Jeden korálek. A lepidlo nakapneme trošku. Kde jen, to kde není. Nandáme tam ten korálek. A pořád, dokud ty korálky nebudeme mít. Takhle to tak nandáme. Komu to bude vylejzat, poprosí babičky a my mu to tam pořádně zandali. A když se nám to nebude líbit, tak si tam dáme právě ty korálky. Dejte se. Věnec už máme hotový, takhle vypadá a teď si tam dáme svíčky. Děkuji za pozornost, hlavně ty svíčky nezapalujte sami. Si to napíchneme. Takhle to vypadá i se svíčkama. Teďko máme hotovou věnec. Hlavně nezapomeňte, děti, s rodičema si to zapalte. Nashledanou u příštího pořadu se mnou se Sárinkou, papa.